Zdravím fanoušky ryby na háčku. Dneska jsem se vydal na Trout Areu na Liheně na Jezírkách zachytat si pstruhy duhové. Dneska budu chytat na nástrahy Fishup, a to pupa a jochu. Uvidíme, jestli v té čisté vodě, krásně křišťálově čistá břidličná voda, tak jestli budou brát na reflexní barvy anebo na tmavý, zkusím nejdřív na tmavší barvy a uvidíme. Předpokládám, že si tady zachytám. Uvidíme, jestli ryby budou brát. Zkusíme nejdřív fisha pupu úplně bez zátěže. Nechám ji pomalu propadat. Když nebudou brát na tohleto, tak zkusím potom agresivně ji chytat na zatíženou nymfu. Zájem to má, ale nějak se té růžové bojí. Vidíš, že pohyb je zajímá, ale ten čistý propad asi moc ne. Musím tu larvu zatížit. Už k tomu jede. Růžové se bojí, asi je čistá voda. Zkusím tmavý fishup jochu na tungstenové hlavičce. Je vidět, že dneska ty ryby chtějí rychlejší vedení nástrahy, aby tam byl nějaký pohyb, čistý propady moc nestačí, to asi prokouknou. A na tmavší barvu je vidět, že reagují v té čisté vodě lépe než na klasickou růžovku. Takže máme tady prvního duháka. Krásná ryba, stříbrná. Toho jochu úplně sežral. Mám ho tam. Sleduje ho další ryba.
On je akrobat. Krásně zbarvený duhák. Tenhle je krásně zbarvený. Stáhla na strahu, tak to musíme přepíchnout. Docela zima dneska. On je akrobat zase, skokan. Ve čisté vodě je krásně vidět, jak ta ryba bojuje. Menší, ale krásně zbarvený. Musím to přetáhnout kolem něho, jestli zareaguje. Akrobat. A je tam. Vidíš, že ty ryby jsou tu v dobré kondici. Jochu je pasivní nástraha, to znamená, nemá žádný pohyb, krom toho, že ho můžu nastražit různě na banánka a potom vodit sloupcem a dávat mu pohyb, jaký potřebuju. Pomalu se bude propadovat ke dnu. Ten propad můžeme ovlivnit hmotností hlavičky. Já tam teď mám těžší hlavičku, protože jsem zjistil, že struzy potřebují agresivnější pohyb. A že jim to nevadí. Jsem to obstruha viděl, jak to vzal. A je tam. Ono, když vidíte, že ta ryba, nebo cítíte v prutu, že ta ryba to bere, kolikrát je lepší mu to chvilku nechat, on to potom dobere. Tomuhle tomu se moc nechce skákat, bojuje jenom tak ve sloupci. Tenhle je nádherně modrý. Krásná modrá ryba. Zajímavé.
Dvě ryby mi potom šly, ale nedobrali. Nechám to jenom propadávat při zdvihnu. Nechám jenom propadávat. Pouštím, že tady to moc těžké není, těch ryb tu je hodně. O tom asi ta Trout Area je prostě napuštěný rybník, plný pstruhu. Žádné umění to většinou není, pokud ty ryby nejsou zrovna třeba po zimě moc neaktivní. Další rybička. To bude samec, ten je vybarvený. Samice většinou tak vybarvené nejsou. Vidět, že na to, jak je malý, tak má i ákovou čelist. Tohle bude samec. Struží akrobacie. Někdy se tomu taky říká feeder, vlačkařský feeder, protože chytáte pomalu a díváte se na špičku, jestli to ta ryba zabere, a když zabere, tak ji to ještě necháte dobrat, takže někdy se tomu říká vlačkařský feeder. Trošku hanlivé, ale ta Trout Area není o nějakém sportovním vyžití, je to prostě o tom, že zachytáte si ryby, které jsou vysazené na to, aby se chytly a aby se snědly případně. Stříbrný duhák. Ryby mi zrušily fisha piochu, zkusím tam dát kůkolku od Libra Lures, ta je větší. A je tam už po záběr. Ta kůkolka je ale větší, takže možná budu mít problém to trošku dobrat. Zájem o něho mají. Přijde mi, že tu Libra Lures mají tendenci déle podržet, protože asi toho aromatu v tom je více a je měkčí. Zase je tam ryba. Už ochutnává.
Na duháka z akvakultury, celkem pěkná ryba. Není moc dobitý, vypadá pěkně. Dost z té kukulky, které vypadají, nedobírají to úplně. Je asi velká ta nastrhána, ne? Možná, že mu to díl nechám. Vezmeme se podběrák. Musím dát fisha pupu v barvě bílá s ostře žlutým ocáskem. Jenom tak ze zajímavosti, jestli jdu i na světlé nástrahy. Už mám záběr, takže se toho nebojí. Tuk tuk. Jak se ten obstruh rychle zmítá, tak je dobrý mi ten podbrák na dlouhé tyči, tím pádem to obstruha chytíte. Na fish a pupa je zajímavá její variabilita. Zkusím ji napíchnout z druhé strany a získám úplně jiný chod nástrahy, kdy ta nástraha bude taková trochu jakoby těžkopádnější, protože je štíhlá vpředu a tlustý konec je vzadu. Jo, ten pohyb je takový pomalejší, něco jak Libralurus Largo. Nemá takové ostré pohyby, jako když ta špičatá část jde vzadu. Má širší amplitudu. No, už se o to zajímá pstruh. Tady je to asi jedno, ale člověk má dobrý pocit, že zkusil jinou nástrahu. To je docela divočák. Zase modrá ryba. Krásně modrá ryba. Fakt modrá ryba. Ťuk, ťuk. Krásně vidět, jak ten pstruh do toho drbnul, odplul, zase připlul ze zvědavosti a zase zabral. Vidíte, že tam něco má o to zájem, leskla si mi tam ryba za nástrahu.
zrychlím trošku. Byl tam. Tu na strahu vidím, za ní rybu. Jak ji ochutnal. Teď ji dobere. A je tam. Stroužek. Musím chytit konkrétní rybu. Vidím tam dva pstruhy, tak jestli to někdy z nich vem. Zajímá produkt, který mám Abu Garcia Carabus do 4 gramů. Perčík Striker. Takový hráček s chapadilkama, něco jak nymfa. Jenom tak ze srandy. A je tam. Tady je to vážně jedno. Jde se, jak za tím struhem jede další struh ze zvědavosti, aby mu vzal tu potravu. Krásně zbarvená ryba. Tak, tímto se, touhle rybou se dneska rozloučím.
Zachytal jsem si pěkně, ale je to takové chytání v akvárku na vyplnění času. Petru vzdáre ryba na háčku. Takže přátelé, z mé strany je to dneska všecko. Jestli se vám to líbilo, jestli se vám líbilo jezírko, tak doporučuji Břidlicová jezírka Břidličná. Na Facebooku to najdete jako Líheň na jezírkách. Můžete si chytit pstruha na pánev. Takže Petru vzdar, ryba na háčku.